Cestovateľský veľtrh ITF Slovakia Tour sa niesol v duchu dobrodružstva, cestovania a spoznávania nových miest. Česko určite má čo ponúknuť a tak sme s kamerou navštívili viacero informačných stánkov s tými najlákavejšími destináciami. Hlavnou témou tohto roka asi pre obidve naše krajiny je ste výročie založenia Československa. Naviac rok 2018 je rokom viacerých takých gulatých výročí, takže budeme si pripomínať aj 50. výročie od vstupu vojsk a od tuhej normalizácie. Samozrejme 25 rokov, kedy sme sa rozišli od spoločného stolu, ale zostali sme priateľmi. A výročie slávne bude aj 150 rokov od narodenia Dušana Samojurkoviča, ktorý je takým pojitkom medzi Čechami a Slovenskom v tom architektonickom ponímaní. Letošní rok se ponese ve znamení české šlechty nebo šlechty českých zemí v evropské diplomacii. Hlavním místem, kde se bude připravovat nová expozice, je zámek v Jindřichově Hradci. A potom se samozřejmě Národní památkový ústav připojuje ke stoletům republiky. Připravujeme několik velkolepých výstav a konferencí. Jenom tady kousíček přes hranice je nová expozice na zámku v Bučovicích, kterou jsme připravovali v loňském roce v rámci roku renesanční šlechty. A je to o moravské šlechtě v renesanční době. Ta expozice je otevřená i přes zimu. České Švýcarsko začíná v Děčíně, tam, kde vlastně Labe vstupuje do největšího pískovcového kaňonu ve střední Evropě a opouští Českou republiku do Německa. Ta největší lákadla jsou soutěsky říčky Kamenice, kde se jezdí s převozníkem na lodičkách. Je to veľký skalný most Pravčická brána. Ústecký kraj si pre návštevníkov pripravil novinku v podobe výhodnejšieho cestovania po pamiatkach a prírodných miestach. Siaha až za hranice Nemecka. Chceme natáhnout cestující do dopravy, chceme, aby více využívali hromadnou dopravu a využívali krásné části Ústeckého kraje. Dá se cestovat i na přeshraniční místa do Německa, do Středočeského kraje a do Libereckého kraje, kde máme dohody při překračování hranic mezi kraji. Známe kúpele Luhačovice sú prístupné celoročne. Zdravie a oddych však nie sú jediným lákadlom, ktoré kúpeľné mestečko ponúka. Lázne Luhačovice léčí dospielé a deti a hlavní indikací sú především dýchací cesty, ale také je to pohybový aparát. Ja bych pozval do Luhačovic především na stavby Dušana Jurkoviče, nejznámějšího slovenského architekta. Staveb je tam hodně, ale taková perla Luhačovic je právě Jurkovičův dům. Je to hotel, který je v samém centru, hned vedle kolonády a je to jeden z těch symbolů, který určitě by každý návštěvník Luhačovic měl vidět. Celé to lázeňské území, ten lázeňský areál působí velice krásným dojmem, nový park, je tam soubor staveb od secese přes funkcionalismus až po Jurkovičovu lidovou secesi. Královéhradecký kraj ponúka turistom aj domácím bohatý výber mnohých druhov piva. Královéhradecký kraj v současné době má zhruba necelých 30 regionálních pivovarů, které nabízí nejenom své produkty v podobě různých speciálů, ale nabízí i zážitkovou turistiku. Tak, jak si dokážete využít návštěvu termálních lázní, tak si můžete obdobně využít i návštěvu pivních lázní. Oblasť Kladské Pomezí plánuje v roku 2018 aj podujatie spojené so životom Čapkovcov. Projekt je venovaný bratom Karlovi a Jozefovi Čapkovi, ako aj ich sestre Helene Čapkovej. Je to vlastne taková nabídka putování po místech, kde tieto sourozenci žili, nebo studovali, nebo se často vraceli. A spojilo se tak vlastne 8 míst z toho našeho regionu. Je tam nabídka výletů, jsou tam zpracované filmové adaptace, přehled děl. V rámci Královéhradeckého kraje jsme území Kladského Pomezí, kde se všichni tři sourozenci narodili.
Helena a Josef, kteří vlastně byli starší než Karel, tak se narodili v Hronově, což je takové malé městečko nedaleko polských hranic. A Karel jako nejmladší se narodil v Malých Svatoňovicích, bývalém hornickém městečku. Všechna tato místa je možné navštívit. V Malých Svatoňovicích, kde se narodil Karel Čapek, tak tam je muzeum bratří Čapků, kde je expozice jak Karla, tak Josefa a v současné době se připravuje expozice Heleny Čapkové. Na veľtrhu sa zúčastnilo 18 vystavovateľov z oblasti Čiech. Záujemcovia si s odborníkmi mohli naplánovať celú dovolenku, dozvedieť sa o zaujímavých miestach a napokon získať cyklomapy či ochutnať české čapované pivo. Pre televíziu Bratislava, Katarína Veslárová.